Kluku, ty jsi začal jezdit elektromobilem, jezdíš s ním dost často, takže máš jako nějaký zkušenosti už s tím, že jo? No to mám, jezdím s tím už přibližně 2 roky a užívám ho denně, kdy teda na ty krátké cesty a tady po městě a tak, jako super. Už jsem s ním byl vlastně i v Chorvatsku. Tam na ty delší trasy samozřejmě už se musí trošičku počítat a předvídat a naplánovat si tu cestu, co se týká dobíjení, ale že by to nějak úplně omezovalo, to je úplně v pohodě. To nabíjení, když je silná nabíječka, tak trvá kolem 20-30 minut, což prostě po těch 300-400 kilometrech je úplně v pohodě, jako odpočinout si a jet. Takže když budeme společně vychovávat ty zákazníky, budeme učit takový základní momenty, že nemůžou čekat, až se to skoro zastaví, ale že musí přemýšlet. Někdy je to i o té bezpečnosti, protože, jak jsi říkal, jet 500-600 kilometrů, to není úplně zdravý, takže stejně i ty lidi, kteří jezdí na klasický palivo, u té pumpy zastaví, nebo u toho mekáče, jak jsou dneska děti zvyklí. Jo, s tím souhlasím. Jako když na jeden zátah člověk jako nedá 1000 km, nebo dá, ale je to doopravdy potom ohledně toho rizika, že ta únava tam je. A doopravdy po těch 400 km, když se jako zastaví na tu pauzu, tak je to lepší, člověk se protáhne, projde, přesně dá si kafe a za půl hodiny zase jede dál. Takže za mě dobrý. Nám ty zákazníci obecně, oni všichni zmiňují Chorvatsko, mně to připadá, jako kdyby jiná země v Evropě nebyla. Všichni se ptají, jak dojedu do Chorvatska, jak se vrátím z Chorvatska, pořád jako mluví o tom Chorvatsku, ale zrovna Chorvatsko je zajímavý tím, že tam policista posoudí, jestli je ten řidič unavený a zakáže mu třeba další jízdu, jo. Takže bavit se o tom, že ujedu najednou 500 km, 800 km je v tomhle případě úplně bezpředmětný, protože oni na těch pokutách si založili docela dobrý obchod, že jo. Ano, je to tak, no, je to tak. Já tam jezdím poměrně pravidelně, protože tam mám rodinu, takže s nima nějakou zkušenost mám, co se týká policie chorvatský. A jak se tváří na turisty teda, jako no, tam to opravdu. Myslím si, že v některých letoviscích jsou na ně dost zaměřený a přesně řešejí a hledají ty věci, na které by mohli nějakým způsobem upozornit, zakázat. No tak my ti přejeme, aby si jezdil dál na baterky, šířil tu osvětu, protože ty není nikdy dost. A já myslím, že ta další generace, ty už to bude připadat takový přirozenější, jo? Protože těch aut přibývá, nabíjecích bodů přibývá, takže už to bude taková běžná součást života. Není to auto pro každýho, to jako žádný auto není pro každýho, jinak by všichni jezdili nějakou jednou značkou nebo těma výkonejma, že jo. Někdo jezdí víc po městě, někdo jezdí víc mimo město, ale je to o nějakém nastavení toho týdenního nebo denního režimu, že jo. Takže díky za rozhovor. Jo, já děkuju.